Řetězy chrastily po betonu jako přízračné varování. Každý policista na stanici v Riverdale znal ten zvuk. Patřil Rexovi. Ne psovi, ale stínu, stělesněné zuřivosti uvězněné v těle německého ovčáka. Jeho jantarové oči, které kdysi zářily inteligencí a oddaností, teď plály jen chladným, ostražitým ohněm. Vrčení, které se mu neustále dralo z hrudi, nebylo hrozbou, ale spíše nekonečným projevem bolesti. Je to bestie, zamumlal strážník Grant a třel si ovázané předloktí, čerstvou památku na poslední pokus o navázání kontaktu. Měli ho utratit už dávno. Ostatní jen mlčky přikyvovali. Rexův spis mluvil za vše. Kdysi hrdina, vojenský pes K9, vyznamenaný za desítky úspěšných misí při hledání výbušnin v zámoří. A pak jedna mise, která všechno změnila. Výbuch improvizovaného zařízení, který mu vzal psovoda, seržanta Cola Evanse, a jemu samotnému zanechal jizvy na duši i na těle. Přežil, ale část z něj zemřela v tom prachu a ohni. Od té doby byl nezvladatelný. 5 okrsků za 2 roky, několik zraněných psovodů, diagnóza těžké PTSD, nebezpečná agresivita, nenapravitelný. Jeho současná klec na stanici v Riverdale byla jeho poslední zastávkou. Než budeme pokračovat, řekněte nám, ze které země se díváte. Napište nám to do komentářů. Když dodávka pro převoz zvířat toho dne zastavila před stanicí, vzduch zhoustl očekáváním a strachem. 2 strážníci vyvedli mohutného ovčáka. Na tlamě měl pevný náhubek a kolem krku těžký řetěz, který drželi v úctivé vzdálenosti. Rex se ani nepohnul, jen stál, svaly napjaté jako ocelová lana a jeho oči skenovaly okolí, každý pohyb, každý zvuk. Nebyla v něm zvědavost, jen ledové hodnocení hrozeb. Vedli ho chodbou s linolém páchnoucím po dezinfekci a kávě, kolem zvědavých a obezřetných pohledů, až k izolačnímu kotci na konci křídla K9. Bylo to spíš vězení než kotec. Zesílené ocelové mříže, betonové zdi, těžké kovové dveře, které se za ním zavřely s ohlušujícím bouchnutím, které spečetilo jeho osud. V kanceláři s výhledem na dvůr seděl kapitán Reynolds a probíral se Rexovou složkou. Naproti němu stál Mark Jensen, nejzkušenější psovod okrsku. Muž s klidnýma očima a tváří, do níž se vepsala jeho vlastní ztráta. 5 okrsků, Marku, 5. Nikdo ho nezvládl, řekl Reynolds a odhodil složku na stůl. Zvuk to byl definitivní jako úder kladiva. Veterinární sbor armády ho označil za nerehabilitovatelného. Dávám mu týden. Jestli se do konce týdne nenajde způsob, jak se k němu dostat, podepíšu příkaz k eutanazii. Nemůžu riskovat další zranění. Mark mlčel. Vzpomněl si na Shadowa, svého partnera, černého labradora, který mu zemřel v náručí po přestřelce před 3 lety. Bolest byla stále čerstvá, jako otevřená rána. Slíbil si, že už si nikdy nenechá žádného psa takhle přirůst k srdci. A teď tu byl Rex. Nejen pes, ale voják s očima plnýma stejné prázdnoty, jakou Mark cítil celé měsíce po Shadowově smrti. Není to monstrum, kapitáne, řekl Mark tiše. Je to voják, který zůstal uvězněný na bojišti, jenom neví, jak najít cestu domů. Tak mu ji najdi, Marku. Máš na to 7 dní, odvětil Reynolds bez špetky sentimentu. První noc byla peklo. Stanice se ponořila do ticha, které prolamovalo jen bzučení zářivek a občasné zapraskání vysílačky. Ale z konce chodby se ozývaly jiné zvuky. Zvuk drápů škrábajících o beton. Rex chodil v nekonečných kruzích, uvězněný ve své kleci i ve své mysli. Pak, kolem 2 raní, se ozvala vzdálená siréna. Pro Rexe to byla rozbuška. Ustrnul. Uši se mu napjaly. Svět kolem něj se rozplynul. Pach dezinfekce zmizel a nahradil ho pach spáleného písku, nafty a strachu. Zvuk sirény se proměnil v kvílení blížícího se minometného granátu. Znovu tam byl. Horko mu sálalo do srsti, prach mu plnil plíce. Viděl svého psovoda, Colea, jak na něj křičí povel, ale slova se ztrácela v chaosu. Pamatoval si ten tlakovou vlnu, která ho odhodila stranou. Pamatoval si křik, který náhle utichl. Pamatoval si pach krve. Zvedl hlavu a z hrdla se mu vydralo táhlé, srdce rvoucí zavití. Nebyl to zvuk zvířete,
Byl to nářek vojáka zapadlým kamarádem, volání do prázdnoty, která nikdy neodpověděla. Mark to slyšel přes monitory v pozorovací místnosti. Seděl tam celé hodiny, jen se díval. Viděl tu agónii. Viděl psa, který se topil ve vzpomínkách a cítil bezmocnou ozvěnu své vlastní bolesti. Já vím, kamaráde, zašeptal do prázdné místnosti. Taky mi chybí. Následující dny byly opakováním toho samého. Rex odmítal jídlo. Vrčel na každého, kdo se přiblížil. Strážník Grant se o to pokusil znovu, s miskou plnou nejlepšího masa. Přiblížil se pomalu, mluvil klidným hlasem. Rex se ani nepodíval na misku. Jeho oči byly upřené na Grantovu ruku. V okamžiku, kdy se ruka přiblížila k mřížím, Rex explodoval. Vrhl se na mříže s takovou silou, že se celá konstrukce otřásla. Grant leknutím upustil misku a uskočil. Bylo to 4. dne, kdy se všechno změnilo. Den byl šedivý a ponurý, stejně jako nálada na stanici. Dveře na recepci se otevřely a vešla žena s malou holčičkou. Žena, Emily Evansová, měla ve tváři tichý smutek, který se snažila skrývat kvůli své dceři. 6letá Lily naopak byla jako paprsek slunce v růžových šatech a s ošoupaným plyšovým medvídkem v náručí. Dobrý den, řekla Emily tiše recepčnímu. Jsem vdova po seržantu Colu Evansovi. Přišla jsem si jen vyřídit nějaké papíry. Zatímco Emily mluvila s recepčním, Lilyina pozornost zabloudila. Uslyšela vzdálené tiché kňučení. Zvuk, který by dospělý přeslechl, ale který dětské ucho vnímalo jako volání. Pustila matčinu ruku a její malé nožky v blikajících teniskách ji nesly chodbou směrem ke křídlu K9. Zlato, počkej, zavolala na ní Emily, ale Lily už byla pryč. Mark, který právě vycházel ze své kanceláře, viděl, jak se malá postavička v růžovém blíží k izolačnímu kotci. Srdce mu vynechalo úder. Stůj, holčičko, stůj, vykřikl a rozběhl se za ní. Ale bylo pozdě. Lily stála přímo před Rexovou klecí. Obrovský pes, který před chvílí vrčel na stíny, stuhl. Jeho vrčení ustalo. Díval se na to malé stvoření sofinou a velkýma zvědavýma očima. Všichni strážníci v doslechu stuhli a čekali na nevyhnutelnou explozi. Lily se ale nebála. Naklonila hlavu na stranu, jako by studovala nějaký složitý hlavolam. Ahoj, pejsku, zašeptala hlasem jemným jako pírko. Ty nejsi zlý, ty jsi jenom smutný, viď? A pak udělala něco, co všem přítomným vehnalo krev do žil. Prostrčila svou drobnou ruku skrz mříže. Ne, vykřikl Mark. Ale Rex se nevrhl dopředu. Místo toho se pomalu váhavě přiblížil. Jeho velká hlava se sklonila. Očichal tu malou ručku, která voněla po sušenkách a dětském mýdle. A pak, k naprostému šoku všech, se jeho drsný, zizvený čenich jemně otřel o její dlaň. Z hrdla se mu nevydralo vrčení, ale tiché, žalostné zakňučení. Byl to zvuk, který nikdo na stanici ještě neslyšel. Zvuk zlomeného srdce, které poprvé po letech pocítilo dotek laskavosti. Celá stanice oněměla. Mark sledoval záznam z bezpečnostní kamery znovu a znovu. Ten okamžik. Malá ruka, obrovská hlava. Důvěra tam, kde měl být jen strach. Rozhodl se. Nechte jí přijít znovu, řekl kapitánu Reynoldsovi. Pod mým dohledem. Reynolds byl skeptický, ale pohled na záznam ho přesvědčil. Jedna návštěva. Jestli se pohne špatně, je konec. Lily se vrátila následující den. Rex už na ní čekal u mříží. Jeho ocas, který byl celé dny nehybně stažený, se jednou dvakrát opatrně pohnul. Lily si sedla na zem před klec a vytáhla pokrčenou kresbu. Byl na ní nakreslený velký pes se žlutou pláštěnkou a nápis Rex hrdina. Podala mu ji skrz mříže. Rex na kresbu dlouho zíral a pak ji jemně vzal do tlamy a odnesl si ji do rohu kotce, kde si na ní lehl. Návštěvy se staly každodenním rituálem. Lily mu vyprávěla o svém dni ve školce, o medvídkovi, kterého dostala od tatínka, a o tom, jak tatínek říkal, že jeho pes je ten nejstatečnější na světě. A Rex poslouchal. Začal jíst, ale jen když mu Lily podala misku. V noci už nevil, jen tiše kňučel. Strážníci si šeptali. On vrtí ocasem. Myslel jsem, že mám halucinace. Mark cítil, že je blízko
ale stále mu chyběl klíčový dílek skládačky. Proč zrovna ona? Znovu se ponořil do Rexovy vojenské složky. Procházel staré dokumenty, hlášení z misí, až narazil na obálku zastrčenou na samém dně. Uvnitř byla vybledlá fotografie. Na ní stál usměvavý mladý voják, seržant Cole Evans. Vedle něj seděl mladší, šťastný Rex, bez jizev a s ušima hravě sklopenýma. A voják držel v náručí batole, malou holčičku s culíky a v růžových šatičkách. Byla to Lily. Mark otočil fotku. Na zadní straně bylo dětským písmem napsáno Tatínek a Rex, moji hrdinové, s láskou Lily. Markovi se sevřelo hrdlo. Nebyla to náhoda. Nebyla to jen dětská nevinnost. Bylo to poznání. Rex ji neviděl jako cizí dítě. Poznal ji. Poznal vůni domova. Poznal svou rodinu. Můj bože, vydechl. Je to jeho rodina. Ještě ten den si našel Emily, která čekala na Lily. S těžkým srdcem jí ukázal fotografii. Paní Evansová, myslím, že musíte něco vědět. Ten pes, Rex, byl partnerem vašeho manžela. Emily zírala na fotku, pak na Marka a pak se její pečlivě budovaná hráz zhroutila. Slzy, které tak dlouho zadržovala, se jí začaly řinout po tvářích. Nebyly to jen slzy smutku, ale i úlevy a pochopení. On si nás pamatuje, zašeptala a přitiskla si ruku na ústa. Celou tu dobu si nás pamatoval. Ten den poprvé vešla Emily s Lily do kotce. Mark nechal dveře otevřené. Rex se k ním pomalu přiblížil. Lily ho objala kolem krku. Ahoj Rexy, já jsem Lily, Coleova dcera, řekla Emily a její hlas se třásl. Položila ruku na Rexovu hlavu. Pes zavřel oči a přitiskl se k její ruce, pak k Lily. 3 zlomené duše, spojené v tichém obětí uprostřed chladné betonové místnosti. Konečně byli zase spolu. Pouto se prohlubovalo. Lily trávila s Rexem hodiny, četla mu příběhy a on ležel s hlavou v jejím klíně. Zdálo se, že mír se konečně vrátil. Ale válka v Rexově hlavě ještě neskončila. 7. den, poslední den kapitánova ultimáta, se obloha zatáhla ocelově šedými mraky. Spustila se bouře. Ne obyčejná bouře, ale divoká smršť z hromy, které otřásaly okny stanice. Pro Rexe to byl návrat do pekla. První úder hromu ho postavil na nohy. Druhý ho přinutil lapat po dechu. Každý záblesk blesku byl zášlehem výbuchu. Znovu slyšel ten křik. Znovu cítil ten prach. Panika ho zcela pohltila. Vrhl se na dveře kotce. 1, 2krát. Po 3. se ozvalo zapraskání kovu a stará, mírně poškozená závora povolila. Dveře se rozletěly a Rex vyrazil ven. Slepý, hluchý, hnaný jen čistým, neředěným terorem. Proběhl chodbami a zmizel v bičujícím dešti. Ve stejnou chvíli, několik kilometrů odtud, stálo u starého mostu auto Emily Evansové. Motor zhasl a odmítal naskočit. Zůstaneme tady, zlatíčko, dokud to nepřejde. Snažila se Emily uklidnit Lily, zatímco sama bojovala s panikou. Lily se dívala z okna do tmy prořezávané blesky. A pak ho uviděla. Siluetu v dešti, která se k ním blížila. Mami, vydechla. To je Rex, je venku. Než Emily stačila zareagovat, Rex byl u jejich auta. Nebyl to ten klidný pes z posledních dní. Byl napjatý, oči mu divoce těkaly a naléhavě štěkal. Ne na ně, ale směrem k lesu. Pak se otočil a rozběhl se pryč od mostu po blátivé cestě. Chce, abychom ho následovali, vykřikla Lily s neochvějnou jistotou. Otevřela dveře a vyběhla za ním dřív, než ji Emily mohla zastavit. Lily, ne, křičela Emily a běžela za ní do tmy a chaosu bouře. Markovi zazvonil telefon. K9 na útěku. A co je horší, máme hlášení o pohřešovaném dítěti u východního mostu. Dcera seržanta Evanse. Mohlo by to souviset. Markovi se zastavilo srdce. Drž se, Rexy, nedělej žádnou hloupost. Mumlal si pro sebe, zatímco se řítil autem do bouře. Lily doběhla Rexe na malé mítině, objala ho. Našel si mě, ale Rex byl stále napjatý. Uši měl stažené dozadu, vrčel na něco, co Lily neviděla, na stromy kymácející se ve větru, na půdu promáčenou deštěm. Vnímal nebezpečí, které člověk nemohl vidět, a pak se to stalo.
Půda pod Lilinýma nohama, podemletá přívaly vody, se svezla. S výkřikem padala směrem k hluboké strži, která se náhle otevřela. V tom zlomku vteřiny Rex zareagoval. Nebyl to už pes hnaný strachem, ale voják plnící svou misi. Skočil. Jeho čelisti se sevřely kolem látky její bundy. Drápy se mu zaryly hluboko do kluského bahna. Z celého těla se mu napjaly svaly, jak se snažil udržet jí i sebe. V tom se ozvalo zapraskání. Obrovský strom, jehož kořeny uvolnil sesuv, se s rachotem řítil k zemi. Padající větev zasáhla Rexe do boku. Zaskučel bolestí, ale nepustil. S posledním, nadlidským vypětím sil vytáhl Lily zpět na pevnou zem, v bezpečí. Pak se pod ním podlomily nohy a s tichým zakňučením se zhroutil. Tmavá krev se začala mísit s deštěm na jeho srsti. Rexy, plakala Lily a objímala jeho velkou hlavu. V tu chvíli se z lesa vynořil paprsek světla. Byl to Mark. Lily, vykřikl úlevou, když jí spatřil. Pak uviděl Rexe. Zvedl zraněného psa do náručí. Rexova hlava bezvládně visela. Drž se, kamaráde, zašeptal Mark a jeho hlas se zlomil. Dneska tě nestratíme. Veterinární nemocnice páchla antiseptiky a strachem. Mark, Emily a Lily seděli v čekárně, zatímco za zavřenými dveřmi bojoval tým doktora Stevense o Rexův život. Hodiny se vlekly. Každé pípnutí stroje z chodby znělo jako rozsudek. Konečně se dveře otevřely. Doktor Stevens si sundal roušku. Vypadal unaveně. Ztratil hodně krve. Rána byla hluboká, zasáhla svaly až na kost, ale je stabilizovaný. Je to bojovník. Neuvěřitelný bojovník. Vlna úlevy, tak silná, že se jim podlomila kolena, zaplavila místnost. Můžu ho vidět? Zašeptala Lily. Rex ležel na lůžku, obvázaný s infuzí v tlapce. Jeho dech byl mělký, ale pravidelný. Lily k němu tiše přistoupila. Ahoj, chlapče, to jsem já. Rexovo ucho se zachvělo. S námahou otevřel oči. Poznal ji. A pak se jeho ocas, ležící bezvládně na dece, jednou, dvakrát slabě pohnul. Lily ho jemně objala kolem krku a položila mu hlavu na srst. Vrátil ses, zašeptala. Přesně jak říkal tatínek. Mark, který stál ve dveřích, cítil, jak se mu do očí derou slzy. On nikdy nezapomněl, řekl tiše Emily. O 2 měsíce později padal na nádvoří stanice v Riverdale lehký sníh. Strážníci stáli v pozoru. Uprostřed nich stál Mark a vedle něj Rex. Jeho srst se leskla, jizva na boku byla už jen tenkou stříbrnou linkou a jeho jantarové oči byly klidné a jasné. Kolem krku, na novém koženém obojku, se mu leskl vyleštěný stříbrný odznak. Kapitán Reynolds přistoupil k nim. Říká se, že největší loajalita je ta, která přetrvá i zkoušku ohněm, pronesl a jeho hlas se nesl tichým zimním vzduchem. Rex nejenže prošel ohněm, ale vrátil se z něj, aby ochránil to, co mu zbylo z rodiny. Za statečnost nad rámec služby a za připomínku toho, že každý voják si zaslouží druhou šanci, je mi ctí jmenovat Rexe čestným důstojníkem tohoto okrsku. Potlesk prolomil ticho. Lily tleskala nejhlasitěji ze všech. To je můj Rex. Po obřadu, když se dav rozešel, si Mark klekl k Rexovi. Zvládli si to, kamaráde. Našel si cestu domů. Emily stála opodál a dívala se, jak Lily hází Rexovi sněhovou kouli a on za ní hravě skáče. Mark se k ní připojil. Váš manžel by byl hrdý, řekl. Emily se usmála, poprvé po dlouhé době skutečným, vřelým úsměvem. Možná Rex nečekal na něj. Možná celou tu dobu čekal na nás. Když se večer snášel na město, Lily seděla na schodech stanice a prsty měla zabořené do Rexovy husté srsti. Odznak na jeho krku zachytil poslední paprsky zapadajícího slunce. Rex zvedl hlavu a díval se na horizont. Uši měl vstyčené, ale ne v ostražitosti. Naslouchal tichu světa, který už nebyl plný hromů a výbuchů, ale klidu a příslibů. Lily se k němu naklonila a zašeptala mu do ucha slova, která spečetila jejich společný osud. Vítej doma, Rexy. Dejte nám like, sdílejte a odebírejte pro více inspirativních příběhů o loajalitě a uzdravení a druhých šancích. Jaké zkušenosti se zvířaty změnily váš život?